To nenapadlo tě třeba hovno odpíchnout? Napadlo, taky jsem měl. Oh. Kámo, tak to je hnus, ale. Tohle si to vdejchal. Oj, to je spuch, kámo. Jelly Bean Challenge. Dneska s klukama tady máme Jelly Beans. My už jsme to s Boutou několikrát měli, ale myslím si, že... A vždycky jsem se poblil. Budu moc rád, když tady samozřejmě zanecháte lajky, kdybyste chtěli druhý díl, třeba popřípadě nějaký třetí a tak dále, tak tady dejte 10 000 lajků pro další díl. Jdem na to. Musí to být v tom. Jo, musí to být v tom. Ne, já vím, co to je. Je tam hodně špatný. Dej nám čupu. Ochu, tak to je, jak kdyby si normálně. To je fakt jako... Co chat? Co myslíte? Hnoji. Napište do komentářů. Vysyp to tam, už to tam vysyp. No kamenušky papír. Kamenušky všichni. Je takové. Raz, dva, tři, teď. Oh, to začíná. Zalitýka. Jak klul ty oči. Po druhý. Raz, dva, tři, teď. Ano. Co to je poslední? Raz, dva, tři. No počkej. Co? Dobrý. On je poslední. On je první. Těžký potom. Je, on je co? Ne, počkej, on je teda první, takže to budeme takhle. Ano. Jo, takhle, no, že jo. No. Jo, jasný, no. Jo, tak bych to taky bych to takhle. A nebo pojď sem. Pojď sem, Cuky, pojď sem. Ty koš. Aby to neodletělo. Žlutá, no, tak si tam máš, kámo, nějaký hodno. To je vajco skurvený. Co to je? To je hodně štěstí. To je máslo. To je zkažený vejce anebo máslo. To bude dobrý zrovna. A to rovno vyplivnu takhle. Tak nechám to. Hodíš to do pusy a rozkoušeš to na hlavu. Jo, likal jsem to, když už jsem... Rozkoušeš to! Nebude to kousat! Rozkoušeš to kousat! Ty mi tady velet nebudeš. Dělej už. Tak to bylo hodně rychlý. Jdi do p***i. No nic. No nic, tak jdem dál. Jdu na to. Cuky, užívej si. To nejde, jak to udělat takhle? Tak. To je mezi. To je mezi. No ne, no, ne, ne, je to fialová, je to talenta. A to je starý obvaz. A nebo granátový jabko. A nejdřív si ale představ, ten starý obvaz, na jakým člověku musel být, třeba nějaký. Jo, na jakým bavce, kámo, a ta krev tam zaschla. Kámo, tak to je hnus, ale! Ale jak to chutná? Já jsem chtěl říct pohutnej to. To byl hrdina, že misku nechce. Jak to chutná? Hrozně. Sorry, že jsem takhle skáču, ale v popisku. Máte když tak naše hackery. Má tam meruňku, malinu a citrus. Ono tady si je kopíte. Na Levno Shopu, který je i sponzorem našeho houseu. Tak jo, tak pojď. Je to tu, chlapci. Vy jste ho barva udělali. Kámo, ale... Špatný, takže to už jako... Ty vole, tady ta. Modrá. Peach or... Zvratky nebo broskev? Zvratky. Honzíku, zvratky. Víte, jaká jste. To je tady ta. Kámo, já ti tak přeju ty zvratky, my jsme všichni měli zatím špatný. No a to by mělo ale být jako dobrý, ne, že jo? Tak, že ne. Já myslím, že jo? Zaslouží si to, že ne? Tak. Na zdravíčko. A ti chutná. Tak. Zvratky, jo. Honzo, jak jí to chutná? Co jsi měl jako mi dneska chytlu? Ale kámo, to chutnalo v pohodě. A já jsem pak řekl, že to dám jako na jazyk, že to úplně rozkoušu jazykem. Mm-hmm. Ale no, ale úplně v píči. Fuj, jak... Ty všichni měli špatný? No a ty... Na mě čeká mňouka. Fialová. Takže jahoda, nebo... Jahoda, nebo... ryba, mrtvá ryba. No, to bude ono, no. A červený jsou zvratky, fakt, věř mi. No, tak to si vem. Oh, ty pičo! Ty pičo! Oh, oh, tak ty jsi mental! Ty pičo! Kámo, všichni jste měli prosím, špatný, prosím. Ať on má taky špatný. Prosím, ať je to jahodička. To prosím, ať je to jahodička. Jahodička. Jahodičku víc. Kámo, myslím, že to dostaneš jahodičku. Kámo, co jsou to jako buglí, ty vole, jelly beans, že všechno budeš špatný. Jenom špatný. Tam volám, tak tam volám. Jahodička. Tam číslo, tam volám. No jako smrdí to, ale to se udělalo všechno. To smrdí všechno, no, na tichlý od každého všechno. Rozkousat, rozkousat, tady rychle. No, tak to je mrtvá, protože to by si už pošňukoval, podle mě. On neví. Já nevím. Poznáš jahodu, asi mu chutná mrtvá ryba. Asi poznáš jahodu, ne? Kámo, tak kdyby se to ochutnali, nemám to jak ochutnat. Hrozně se ve smrdí, jako. Poslouchejte, já vám to nemám jak dát ochutnat, ale za mě to bylo dobrý. No dobrý, tak ty si... Protože to je jahoda? Poslouchej, protože to je ne, smutý jahoda. Já tě dám smutý, já nekomentuju to, já si zmačknu tady pičovou čudlík. Hlavně taky nesmíme zapomenout na merch, který máte taky v popisku, takže když tak, nakupujte. Řeknu šipku, jdu, jo, chlapi. No pojď. Cože odletí? Ne, prosím tě, neodletí. Mám to odletělo. Máš motor. Ne, no, pojď, to je zubní pasta. A nebo blueberry, takže to je OP, no.
čistí zuby? Blueberry. Tak to je koko. Tyhle zase... Zase si taháme. Ojoj, já to mám mezi, vole. Ne, ty máš spíš tohle. Ne, zubní pasta, zubní pasta. Nebyla, bylo fakt to bylo tohle. Cože to má být? Mrtvá ryba. Ne, co ti do toho, přesně. Dělej, kousek. Neříkej. Máš hodu? Nevím. Já nevím, co to je. Ty prase. To je možná mrtvá ryba, hoši. Ty prase. Aha. To jako není to tak hrozný. Jako takže možná to... jsem měl mrtvou rybu, ale fakt není špatná. Ono to chutná třeba jak file, kámo, špatný. To je jednou. Mička. Tady. Mička. Ty... Ne, je to modrý. Píč. Ne, já nechci, kámo. Ne, to je to samý, co pítím. Dor, prosím, dortík, ty vole, dortík. A ty máš šísaké, šísaké. Chesekaken. A to špinavá myčka nemůže být hrozná. No, si povíme. Ty už jsi pumpoval, tak víš, ne? On má dort, vole. To je zmrt. A chceš rybu k tomu? Kova tě drobky. Kámo, fakt dobrý, jakože fakt dobrý. Dejte mi. Kámo, fakt, že to je jak, ale ty žvejkačky, jak kámo. Jak žvejkačky, jo. Ještě chvilku mluvím směrem a trefím tě. Co si říkám? Že jak trefím, more. Zelená. Napíš, bílá! Čemnatá hruška, hruška anebo suché z losu. A tak to jsi žral nebo malej, ne? Ne, nikdy. Fuj, my jsme měli spolužáka ve třídě a ten si to žral pořád, kámo. Mám příběh tady tomu. Pak mi pojela moje první holka a řekla, to bylo asi ve 13 nebo ve 12, že to je nechutný a od té doby jsem to neudělal už. Ty jsi fakt do té doby to žral? Myslím si, že to bylo tak 11, 12 mi bylo. To je fakt jako napadlo tohle si vzít asi žrat. Nenapadlo tě třeba hovno ochutnat. Napadlo, taky jsem měl. Nyní tě já jdu ochutnávat. Pojď. Holubík. Pojď. Tak to je umáš, ale kámo. Kdyby jsi měl normální dětství, to bych vytrénovaný. Jsi kámo, jak jsi potvrd. Kdyby jsi měl normální dětství, tak jsi vytrénovaný. Tak to mi dalo. Tak pojď, Boťo, věřím ti. Ty víš, kdo ví, ten ví, kdo dá, ten dá. A? Zase je to vajco. A vajco, to by mohlo být. To nebudu mít back to back. Malá šance, je to ono, ne? Dělej! Přemýšlím. Na co? Procesuju. Držuju. Pozor! Pozor, Boďo. To se modlí, vole. Jo. Jak se vymodlil, co to měl? Popcorn, vole, měl. Tak Dominiku. Fakt. A on vždycky, kámo, a teď se jí trefil. Jo, to jsem užít ten sušení, vole. Jo, to je sušení? Hele, já jsem měl normální dětství. Kámo, ne, fakt je to já to jim každý den, ale. Tak je to fakt. Cuky to žere doteď, vole. Je to ne, nevyplivuj. Kámo, tak on si to... To je moje miska. Mě se dosaklo vozu. Kámo, je to fakt. Fuj, to smrdí. To nebude u mě, chlap. Kámo. Nejsem vytrhovaný, kupíče. Ale jak to smrdí, kámo? Nejsem vytrhovaný. Jste ready? Cuky jde. Nejsem na něj. Přesně si to. Toč to. To není že něco nechodí. Jo, to je ten smradlavý brouk. Ploštice, prosím, ať má ploštici, kámo. A ten brouček, vole, víš jaký to je? Takový ten s tím kruníčkem. Jo, ty smradlavý. Takový ten, vole, co má takhle ten kruníř, vole. Tak ten je v pohodě. Jo, to je v pohodě, takhle leze, kámo, smrdí. A když ho rozšlápneš, kámo, tak smrdí. Nebo to tak? Marshmallow. Tak ale to je čůrák. No, je marshmallow, ne, tak dostal marshmallow. A proč? Ale já ve všem, kámo. Kámo, ale má marshmallow, ale ten fakt týka. Kámo, jak to umí tak dobře udělat tu? Nevím, nevím. Chci si čuchnout, jak smrdí jedna z nosu. To je kámo jedna ku jedný marshmallow, ne? Ten opečený. Ty to nedělej, nebo ti trefím. To je něco hnušného, ty mrčko. Jo. Yeah. Co byla? Mám zubní pastu, to je pohodička. To je win-win. Podle mě bonus. To je úplně jedno, co to je. Prostě. Ježiš, mňam. Co, kámo, to máš to je ta borůvka. Nebo co Blueberry? To je? Jo, to je borůvka. Je! Yeah. Napiš nic dobrýho. Turbo Michadlo, V5. Jo. Co ty debile. Jo. Jediný zelený, co je, vole. Ten si dej, vole. Holbu z nosa. Jen si dej ten holbu z nosa. Počkej, tak teď jestli to dostane, tak kdo se nebo co, nebo co? Ale my jsme dvě už vytáhli a dvě byli špatný, kámo. No, jasně. Takže on má velkou pravděpodobnost, že to... Tam je dobrý, dvě špatný. A ti vrátím, instantně. Kámo, to mi neříkej, že tam jsou... Boďo, jsi vytrénovaný? Kámo, to můžou být všichni špatný. To je hrozně špatný. To je náhoda, to je prostě mix. Ne, tohle je fakt hodně špatný, ale... Ne, pojď, co rukej. To je vin, to je vin, vole, no. Aspoň si vyčistím zuby po těch... To ani nemusíme, tak ani, kámo, nemusíme komentovat, vole, zubní pasta nebo blueberry, vole, to není špatný. Zubní pasta, vole. To je škoda, protože fakt ne, mě to vyčistí zuby hezky. A ona fakt jako je dobrá, ale.
strawberry. Kámo, a ještě pro něho. Ještě pro já něho. Já nenávidím ryby. Nenávidím, on nenávidí. On nenávidí ryby. Kámo, fakt ne. Ale ta nechutnala tak špatně. Já, poslouchej, měl teďkon dvakrát dobrou. Kluci měli ty ryby. A já vím, jako, že pro někoho to je jako v pohodě, že si sní rybu. Pro mě tak to klidu. Fakt není pro mě v pohodě vůbec. Jako, já nemůžu ani ryby cejtit. Ta tam má nejvíc toho, myslím, že to nebude ona, že jo? Karolínu, za celý den mučení. To je trest! Jooo! Fuj, to smrdí! Kámo, to je fakt puch! To je fakt puch! Rybu? Jo, to mají! Ondo, ale to bych za dnešní natáčení, chlape! Hele, víš co, to je karma. To je karma. Víš, když jsi zlej na ostatní a dáváš jim takovýhle hnusný věci, tak ježiši, si to sežer sám. File v hubě mít zkažený, ty vole. Mně to nevadilo třeba. To bych nechtěl. Ale chápu, že tebe to asi sere. Já jsem tu rybu už měl, ty taky, ale. Já taky. Buď to, ta bandáž je hrozná. Prosím, už pokud ta bandáž je šílená, jestli máš bandáž, máš ten gleješ. A nebo mám granátový jabko, chlapi. Ne, to miluju, kámo. To jsem měl tu bandáž, jabko. To je hrozný humus. Tak dobro, chuť. Jo! To se mi stalo taky! Kam, ale ty to se začátku necítíš. U toho vajce to byla tutovka, ale. Ty vajce jsi měl jenom zatím týdne. No, dvakrát, ale je to dobrý. Aha. Kamo! Máš tam tu ty fruty, ty jsou dobrý, kámo. No, ponožky. A nebo ponožky, no. To asi tahle stane, je barevná. Já jdu pryč ho původně, počkej. Tyhle, to je čurák. Já jsem ještě, ty vole, neměl nic dobrýho, kromě toho, že jsem si vytáhl pastu, ty pičo. Máme 27 minut, chcete ještě nepovědět. Ještě uděláme pár kol. Co to je? Co to je? Vajíčko, ne vole. Yes. Jo, kámo, a toho jsem měl. Yes, to, kámo. To je jedno kousnutí a letíš. Rozmyslel si to. Máš ho, to podáš na poprvý. Ty zmrde. Máš ho? To je zmrd. Dva kola, nebo tě odpojíme. Tohle už není sranda, vole. Já, tak ty máš nějaký. To píči. Jo, to jsou blitky. Zas! Kámo, prdne. Nebo má pít. Broskev anebo broskev anebo blitky. Kámo, už ne. Já to musím mít free, alo, ale musíš být hrdina prostě, ne? Tak, přesně, musíš dělat ramena, vole. A podívej, hle. Že i hovna sníš. Píč. Hovna. A blitky má back to back, nebo ne? Ne, já to nemám. To je čura. To je kokot. Teď už padá dobrý, to se mi líbí. To prdele, vole. Do, myčka. Kámo. Ne, myčku ne, prosím. Kámo, myčku, prosím, ne. Který? To je tohle sto. Myčka, představěj si, co tam dává nějaké kámo, oni vytáhl držkou tu myčku. On ji vysal. Aaaa! Tohle z toho dejchal. Ale. Oj. To je spůh, kámo. Chápeš, že on tohle z toho vdechoval? Máte pravdu, chlapi. Příště chceme 15 000 lajků pro to, že když si někdo dá jelly bean, tak ho musí spolknout. Tak ho musí rozkousat a prostě ho... 20. 20 nebo nic! 30. 20 nebo nehraju! 30. 15. 30. Máte to za 15. 17 a půl. 17 a půl. To bych poslední toho šíkol na dvě. Budete to muset rozcucat. Kámo, po třetí? Ty do píči. Panenko, Maria, tohle jste jasná blitka. Vole, ty jdi do píči, hodně poblehu ještě jedno. Ty to je roasted egg, vole, to není, vole. Cože to je? Roasted? Jseš kokot? Roto, zkažený ty kokote. Měl jsem špatný, dobrý, dopič. Popcornek, je mi to jedno. Popcornek. To je popcornek. Já se snažím přesvědčit sám sebe, kámo. Mně se to úplně líbí. Popcornek. To je popcornek. Neví. Čekala, hledal tu chuť, ne? Kámo, protože tam občas to fakt nechytrá. Ano. Než to ty vole, polárky nechytrá. Než to, polárky jak ho hledna nechlo, ty vole, hned. Tam říká se si kousu, říkám, čo, tak co s tím popcornem je? Co s tím popcornem je? Počkej, já si docím to, vole. Zase mezi, vole. Tak toč znova. Kámo, ale ty vždycky trefíš tuhle z tu mezeru. No. Ojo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 j
Casey. Kam, ale my jsme měli dva obvazy, takže budeš já, mít javko. Já jsem je taky měl. Budeš mít javko, budeš nemá, mít javko. Nemá. Jelej, kousej. Nemá, nemá. Nemá. Má. Má. Teď to už bylo jasný, kam, že by jsme měli dva obvazy. Znova. Konce, znova. Znova. Má tu zelenou. To byl to. Má to zelenou. Bukleš. Zelenáč. Hruška. A nebo suché z nosu, vole. No ale to uvidíš, i když máš trénink. To fakt, čau, to byl fakt kurz. Ty máš trénink do 11. To je pravda, já bych ho chtěl vidět, jestli to zvládne. On už ho měl nebo ne?
Neměl. Pak bychom mohli pro Fastu taky něco udělat, to jsem teď vymyslel. Pro, všichni zatočíme pro Fastu. Jo. A on si dá všechny. A on si dá všechny najednou. To čumíš, vi? Čau, Fastio, pořád to jako jsme nezrušili. Jdej doma. Dobře, ještě se domluvíme. Kam, tak kámo, já mu fandím na ty, prosím, na ty holuby z nosu. Prosím, slušně. Nemá, vole. Kolik je má, vole. Tady jim to chutná, vole, ne asi. Jo, on si vychutnává, vole. Ty vole, ale tak ta voní. Tu bych si dal. Mně se lidi, jak se vždycky zatváří. Poslední točka, pak pro Fastio točíme. Je to špatně. Ty vaško, to byly jsme zvratky. Jahoda nebo... Ryba. Ne, já už nechci tu... Ne, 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 já to točím, já ti zatočím, jo? Já ti zatočím, Luky. Tak jo. Jo, to se neplatí. Počítá. Jo, to zrovna se počítá. Jasný. To se zrovna počítá. Jo, a je to, je to. Není. Je to. Takhle to vyfot, to zrovna není. Je to, je to. Čum, Fastio. Jak si vejí bez ISO. Kámo, tak jako sorry, budeš muset dát obě dvě. Ne, no tak to ti do prdele úplně. Aha. Jo, aha, to tady jsi. Kámo, ale on prostě trefí obě dvě tyhle černý, co chtěl trefit. Tak dělej, víš to? Co já jsem si vytočil tohle. Ne, to jsem nevytočil. To jsem si teda vytočil, mám tady důkaz. Tady. A ty jsi to... vytočil tohle, to znamená, že ne, to je tvoje. Já jsem si tě zeptal, jestli mám za tebe zatočit, a ty jsi řekl jo. Já ti zatočím, Luky. Tak jo. No tam bylo bug, já jsem... Takže teď máš jak, brouka? Nevím jak. Jo, to mám brouka, toho, co jsem ti popisoval. Co jsem ti popisoval? Popisoval, ty nebyla. Ty vole, ty si představuješ věci, ne tohle. Ty fakt kokot, kámo, ty fakt kokot. Hele, už ho má. Mňam, to je dobrý jako kokot. Stroh, dobrý. To je dobrý, chlapi. To je tak ten skurvený marshmallow. Takže Fastiovi. Takže Fastiovi točíme všichni. Takže Fastiovi všichni jednou zatočí Fastiovi. Jednou jenom. A Fastio si bude muset dát všech... Po jednom, Fastio? Po jednom. Ty zmrde, co to je? Ponožky nebo tutti frutti. Jak se Fastio tváří? Ať to Fastio bude dát sem. Dobré, tak, teď já mu cvrknu, vole. Musí jedna ne, padnout už. Ty smrde. To je co? Popcorn, anebo vajíčko, zbytí. Tak vajíčko dobrý. To je dobrý, to je dobrý. To je s tím žlutým, kámo. To je John Lewis, pojď, roztoč mu to. Černou nejvíc. Uj! To bylo dobrý, to tam padlo. Je. To mám strach. Livers? No, livers, no. Jo, ukáž, to je tady. Když budu pečený, tak je to dobrý. Ty jsou stibulí. Tak. Stibulí. Yeah. No jo! A brouček? Marshmallowna nebo brouček? Jo, ty jsi to brouček! To je milý to, Fastio, na ten dnešek. Tak pojď, Fastio. Fastio, to máš za to chili, ty čuráku. Já mám strach. Ukaž? Aha. To je co? Ježiši. To nevíme, to vyzkoušíme. To je to vajíčko, ne? Zkusím. To je zkažený vajíčko. Není to dobrý. Kamo! Zkažený vajíčko. Ne, to je popcorn, ale není to dobrý. Popcorn? Jemu nechutná ani ta dobrá varianta. Kámo, to je popcorn, ale fakt to není dobrý. Já to cítím, hochu, tam je cítit to máslo jak svině, čuchni si. Jo, je to hodně cítit. Cítíš to? To nemusí být dobrý, no, jsou chápu, no. Tak pojď, na zajedení. Co je tohle? To jsou ponožky, prosím. Já myslím, že bude mít, že kdo dobrý, tak přeju. To já taky třeba. To já odejdu už. Chceš ponožky? Ne, ty mám dlouho. Čím můžu pít potom? Ničím. Tady máš slivovici. Dobrý. To je voda, fakt je to voda. Seďku radši. Ale minulé špasy jako žrali psí žrádlo, bylo mu to jedno. Že taky popálně se jak ty. To je žrádlo. Kámo, to je druhý dobrý. Kámo, to je fakt dobrý. Co to třeba ta hnědá? Proč ten brouk? Proč se vypadá, kdyby si tím někdo vytřel prd? To taky, že vytřel. To už musí být von, protože jsme se zobili všechno dobrý. Kámo, to je fakt dobrý. To je cappuccino. No ale poslední. Který mi vadí asi nejmíň, jakoby. To mi ani neříkej. Ty játra? Ty játra, to by mi taky nevadí. Játra, cibuli na zdraví. Dobře. Budu snižovat. Jako, mám špatnou, ale není to nejhorší. Ty smrde. Počkej, já si ochutnám, to bylo tejtame. Ne, kecám. To bylo ze začátku jenom načuchnutý. Já mám fakt, že víš, ty nedobrý. To je to, co jste mu to vybíral? Kdo to vybírá? Já mám taky cappuccino. Já mám cappuccino. Ne, já ne, ty to vybíral. Ale víš, co vybíral? Ze začátku jsem měl pocit, že to bude špatný a pak jsem... To cappuccino není můj. Kámo, já vím, jak... Dámy a pánové, tak bohužel Fastia teda zmrl všechny tři dobrý, kámo, to nechám, jak se stalo. Podvodník. Děkuju moc, že jste zkoukali 17 500 lajků pro to, že uděláme úplně to stejný, ale s tím detailem, že to budeme fakt muset vycucat a spolknout to celé. Vycucat jsme neřekli. Dobře, 10 sekund cucat. Ne, to nebudu. To budete. To pleju.
Zatím si jde krásně, všechno leží, máte popisku, jako třeba merch, bonus, se ho pořídíte, máte tam taky samozřejmě hackery, který tady máte na stranách. Malina. Tak, výborně. A taky tam samozřejmě to ne, máte, to máte. Levnoshop, našeho sponzora, našeho hauzu, takže budu moc rád, že tam má tam hackery, takže můžu nakoupit hackery a něco jiného ostatního. Zatím si jde krásně, zdar. Čus.